V první řadě bych chtěl poděkovat všem svým patronům za podporu, bonusový obsah a spoustu dalších benefitů najdete na mém Patreonu. A teďka už bych tady rád přivítal Helenu Horskou, hlavní ekonomku Raiffeisen Bank, dle časopisu Forbes 86. nejvlivnější ženu Česka a jednu z poradkyň premiéra Petra Fiely. Děkuju za pozvání. Často chodíte do otázek Václava Moravce. Jak se vám líbí u nás ve studiu? Vaše studio je daleko přívětivější, je zelenější, je tady strašně prima káva a strašně milé prostředí. A ještě skvělý je, že jste mi poskytli azyl pro moji dceru, která bohužel musela i se mnou, protože nebylo jí kde v úvozovkách odložit. Já jsem se chtěl ptát vlastně na vaše děti, jak je vzděláváte ve financích, až během natáčení. A když jste to nakousla, tak se vás zeptám, jak vzděláváte svoje děti? No, je to krutý úděl <laughs> vytváření umělého nedostatku a hlavně snaha vysvětlit dětem, jakou hodnotu má peníz nebo jakákoliv koruna, kterou máme. Na posady jsme byli lyžovat, tak jsem dceři vysvětlovala jednoduché dělení a to například, když si pořídíme třeba pro rodinu permanentky na sezdovky na jeden den skipa za pět tisíc korun, tak každá jízda nám vlastně snižuje tu jednotkovou cenu za skipas. Takže by bylo fajn, aby jsme udělali aspoň třeba 10 jízd, neli 20 jízd, třeba ideálně 100 jízd, protože každá jízda, každou další jízdu je levnější. Takže takhle já učím děti matematiku. <laughs> A měla byste ráda, kdyby nějaké z vašich dětí se stalo třeba hlavním ekonomem nějaké české banky? Jako můj otec mě odrazoval od toho býti... Uh, strojvedoucím, tak odrazuju já své děti Býti hlavním ekonomem. Moje děti se trochu vrhly jinou cestou. Syn, ten asi plánuje nastoupit na nějakou IT školu, tak se vrhnul a baví ho IT technologie, včetně programování. Dcera samozřejmě asi jako každý skoro v jejím věku, to znamená v 11 letech, sní o tom být youtuber, něco jako z třeba. Ale co u nás doma to opravdu platí, a to je velmi zajímavé, když se děti nechtějí učit, a to hlavně ta 11-letá dcera, tak vždycky baruju, prosím tě, Hlavně nedopadně jako paní Šlerová. Takže se uč pořádně matematiku. Já myslím, že řeknete, hlavně nedopadně jako youtuber. No? <laughs> tak zatím to ne, protože já sama si myslím, že tohle je profese, která má možná budoucnost, ale musí se dělat na profesionální úrovni. Takže když bude v tom dobrá, bude mít dobrý obsah, bude mít dobrý vizuál, tak možná budu jako spokojená a vlastně s ní jsme hrdá matka, protože jí nezavřu cestu k nějakému, řekněme, k nějakému potenciálu, k růstu, k vlastní cestě, kterou si zvolí. Takže nechávám to na dětech, ať si zvolí sami vlastní cestu. Vy jste tady zmínila jako odstrašující případ Alenu Šilerovou. Opravdu si myslíte, že to je až tak špatný? No nabízí se to, nabízí se to, ale je to tak jako trošičku sarkasticky s nadsázkou. Samozřejmě předpokládám, že paní Šlerová zná základy matematiky, ale to matematické uvažování a ta logika a hra s čísly asi není to, co je její silnou stránkou. A já všem našim dětem říkám, nemusíte být dobří, ale prostě naučit se tu matematiku musíte, protože... Rozpočet je o číslech a abyste si spočítali, kolik vás stojí ta jedna jízda a kolik vás stojí ta, ten skipas, tak na to potřebujete umět dělit a umět počítat. A my tu matematické myšlení, které je potřeba trénovat jako sval, mozek je prostě sval a ten je potřeba trénovat. Já vždycky přemýšlím, když vidím třeba někoho v televizi, kdo vystupuje z našich vrcholových představitelů, jestli to opravdu neví, nebo jestli to jako hrajou, že to neví. A vy na to máte nějakou svoji teorii, jestli to opravdu neví, třeba co se týče bývalé ministrně financí, nebo jestli to jenom hraje na venek. To, že něco nevíte, si myslím, že většinou nehrajete. Spíš si myslím, že lidé hrají a představují si, že to nebo chtějí, aby si lidi mysleli, že tomu rozumí. Takže myslím, že tady se hraje ta hra. To znamená, dělám, že tomu rozumím a používám takové ty obecné naučené fráze. Ale když pak jdete s otázkami do větší hloubky, máme pár případů i mediálně známých, kdy dotazy padající přímo na tělo a do hloubky skončily i politickým fiaskem, tak se ukáže, že vlastně tam jenom ten povrch. A samozřejmě je hezké, když někdo umí hezky mluvit, má hezké vystupování, umí naklonit hlavičku a mluvit jak babička, vyprávějící <laughs> pohádku večer ovečkám. To je strašně prima. To působí. Ano, působí to na většinu populace, protože to není agresivní styl komunikace. Není to vysvětlování a nuda čísel nebo kvanta čísel, kterým člověk i po minutě přehršlem možností a čísel už ho to přestane bavit, přestane to vnímat tak taková ta milá, příjemná komunikace, vlastně často lidi ukonejší a vlastně přestane je vlastně držet ve střehu. Lidé přestanou vnímat, jestli to dává logiku, jestli to odpovídá číslům a to je zrádné. A to třeba já učím svoje děti, aby si dávali pozor na to, co slyší, co jim to říká a trošičku kriticky nad tím přemýšleli. A musím říct, že tady v tom mi hodně pomáhá školství, které ač můžou mít výhrady, tak obzvlášť u mé dcery, která nas, na, navštěvuje ne standardní školu, tak tam musím říct, že je to kritické myšlení, které my jsme se moc neučili. A my rodiče už vůbec ne tak uh, oni pěstují. A to je skvělá věc, protože moje dcera pak se často ptá, a mám je to tak? A mají, a proč to tak není? A, proč? a není to divný? Takže je skvělé, že vlastně to není jako já, když jsem na základní škole prostě měla, ano to je fakt a nad ním nediskutuj, takhle mě to minimálně učil tatínek. A můj tatínek takhle funguje do tečka, to musím přiznat. Takže diskuze téma COVID a téma důchodová reforma je vždycky u nás hm. velká rodina. Krev, to nedopadne nikdy dobře naše diskuze na toto téma, takže tyto diskuze radši vynecháváme, že jsme schopni se i pohádat cestou v autě, takže já jsem pak hodinu, co jedu za našima do týniště nad Orlicí, jsem schopná se státou po D11 hádat s tou důchodovou reformou. Můj otec vždycky říká, ty bys nás nechala zemřít bo hladu. <laughs> takže to jsou ty vážné diskuze, ale můj, můj tatínek prostě, on si myslí, a to je jeho památná věta, když to někdo napsal na ten internet, to přece musí být ne? To někdo musel zkontrolovat. Takovou uvažuji mi tatínek. Třeba řetězový e-mail, že jo? <laughs> ano, ano, a to je, můj tatínek je klasický distributor řetězových e-mailů. A ještě mi vynadá a ještě mi vyčítá, že je nerozesílám dál. <laughs> <laughs> okay. já, já, bych se vás ještě chtěl zeptat, protože jsem vás uvedl jako 86. nejvlivnější ženu Česka. Jaké je to je být? Nebo jaké je to být, nebo patřit mezi 100 nejvlivnějších žen Česka? Já nepo, necítím rozdíl. S dcerou musím jezdit na kroužky, musím vařit doma večeře obědy, střídáme se s manželem, musím prát prádlo, dávat ho do sušičky, uklízet do skříně. Já v tom necítím rozdíl. Možná ten rozdíl je ten, že si musím s ní způsobem dávat pozor, co říkám, co píšu, chci nám odpovědnost. To znamená, když něco dělám, tak to dělám s tím, že reflektuji to, že když něco řeknu, tak si zatím musím stát, musím to mít podložené daty, protože já mám ráda, když jsou věci a argumenty podložené daty a fakty. Takže tohle možná je věc, ve které zohledňuji to, že může někdo se rozhodnout na základě mého komentáře k nějaké činnosti, k nějakým investicím, k rozhodnutí, klíčovému rozhodnutí v životě. Ale nic to nemění na faktu, že jsem žena, manželka, matka, a do toho prostě i sportovkyně a další věci. Tohle vůbec neovlivňuje můj život. To byla i další otázka. Na co máte vlastně vliv? Mám vliv asi na strategii banky, to si myslím, že mám. Když třeba banka rozhodovala na poslední dobou o nákupu konkurenčních institucí, a nakupovali jsme docela aktivně během covidu, tak si myslím, že tam rozhodoval i náš výhled na vývoj ekonomiky, jak, řekněme, robustní, jak odolná bude česká ekonomika i během covidu, jak se budou vyvíjet úrokové sazby, což je velmi klíčové, jak se bude vyvíjet kurz koruny. Takže tam já jako vidím opravdu ten dopad do konkrétního rozhodování. Často jsem v kontaktu s klienty, což uh, velmi oceňuji, protože to je strašně fajn být uh, v kontaktu s člověkem, který má třeba nějaké větší množství peněz a teď cítíte tu odpovědnost. On se vás ptá, kam má investovat, má to prodat, má to nakoupit. A teď to je vlastně opravdu velká odpovědnost. Ono se to nezdá, ale vy vlastně jdete z kůží na trh a nechcete, aby ten člověk třeba ani nezavolá příště, když špatně poradíte, ale nechcete mít tu odpovědnost, nebo aspoň já to tak cítím. Takže je to velká zodpovědnost a samozřejmě, když pak vystupujete i v médiích, tak uh, lidé se ptají a novináři se ptají na váš názor. A já předpokládám, a doufám, že to dělají samozřejmě i mý kolegové, že když říkáte nějaký názor, a to dělá většina mých kolegů, tak ho máte podložený. Podložený daty, uděláte všechno, co je ve vašich silách, si vlastně váš názor ověřit, otestovat. My často i konzultujeme mezi sebou, dohadujeme se o nějakých věcech, ale je to vždycky podložené. Takže já si myslím, že tady v těch věcech ten člověk vliv má, ale. Nejsem asi člověk, který by to přeceňovala. Nemyslím si, že banka se rozhodne jenom díky mé prognóze úrokových sazeb, že nakoupí tuto a tuto instituci. Je tam samozřejmě těch faktorů daleko víc, ale uh, ta naše prognóza je součástí toho rozhodování. Um, a myslíte si, že váš vliv sahá i za hranice banky? Že, já jsem vás tady představil, že jste jeden z, nebo jedna z poradkyň uh, aktuálního premiéra. Tak zatím jsme zkusku měli jenom jednu, tak uvidíme. Jak já často říkám, no kecám manželovi dořízení, tak teď už kecám do řízení i panu premiérovi. A to říkám s velkou nadsázkou. Ale já jsem člověk, který se necítí zavázán tím, že je člen poradního týmu premiéra. A myslím si, že kdo mě trochu sleduje, tak ví, že jsem například byla kritik zrušení superhrubé mzdy, protože jsem to považovala za opatření, které přišlo v nevhodnou dobu a, a připravilo státní rozpočet o významný objem peněz. A myslím si, že jsem člověk, který se nebojí uh, říkat pravdu, pokud jí má právě podloženou fakty a daty. A to je o mně uh, známo i v bance, takže i náš generální ředitel často říká, a já je My zase s tou vaší pravdou. <laughs> <laughs> takže uh, je to fakt, ale nepřeceňuji tento vliv a necítím se nijak zavázána tím, že někdo se zeptá na můj názor. Kdokoliv může mi zavolat, kdokoliv mě může napsat e-mail. Já jsem celkem člověk, který snaží se v rámci samozřejmě časové prostoru odpovídat. Že nedávno jsem měla velmi zajímavou diskuzi s, se seniory ze se Šumavy, kteří mi vysvětlovali, jak těžké je pak, když zrušíme nebo se sníží sleva na dopravném, na takzvaném mízném, jak pro ně bude těžké a složité se dostat do krajského města. Takže já se vůbec nevyhýbám těmto, řekněme, normálně hospodským diskuzím a diskuzím s lidmi, protože to je reflexe reality, to je zrcadlo té, naše, té naší reality a té skutečnosti. A tady si myslím, že já se necítím zavázána ani, že jsem zaměstnanec banky, ani že jsem člen poradního týmu pana premiéra, ani když jsem byla v, ve výboru pro makroekonomické prognózy ministerstva financí, také jsem necítila být nějakým způsobem zavázána ministerstvu financí pokud mě někdo chtěl tam, abych radila a přinášela nové názory, tak já čekám, že ten člověk bude natolik vyspělý, že nás si pozval na tu diskuzi proto, abychom mu nastavili to zrcadlo. To znamená, není nutné spolu souhlasit. Naopak, myslím si, že chytří lidé se obklopují lidmi, kteří mají často jiný názor nebo mají širší rozhled v určitých oblastech. Podle mě jenom hloupí lidé se obklopují lidmi se stejným názorem, kteří mu pokybují, takzvaní ti pokybovači. Jsem kteří mu... kýval. N nenastavují to zrcadlo, já také často kývám. Takže já si myslím, že to je moje úloha. To znamená často třeba nastavit zrcadlo a já jsem ráda, že asi, vlastně i lidé mě nastavují to zrcadlo. Volají mi seniori, tatínek mi volá, to je hodně drsné zrcadlo. já zvolím řeknu i pokřivené zrcadlo, a to tak beru, ale to je zrcadlo. Dobře, když se vás ještě zeptám na vaši aktuální pozici, vy jste hlavní ekonom Raiffeisenbank, Bank, co vlastně tahle pozice obnáší? Co, co, co to pro obyčejného člověka, který si řekne na ulici, tak hlavní ekonom, jako tak co, co vlastně dělá, co je ta jeho funkce? Já ještě to řeknu s trochu nadsázkou. Já si používám titul hlavní ekonomka, abych prosadila, já, já si... prosadila ten <laughs> ženský mluvám. element. Ale mm -hmm. pozor, to má svoje konotace. Mm -hmm. Když uh, řeknete někde ekonomka, tak všichni předpokládají, že děláte účetnictví. <laughs> že jste uh, třeba paní vedoucí účet účtárny nebo mzdové mzdovky a mzdové účtárny. Takže se mi občas stávalo, že mě někteří lidé vlastně uh, oslouvali s tím, že by potřebovali pomoc účetnictvím. Takže to používání toho hlavní ekonomka má s takové s opravdu někdy i veselé historky, ale proč to používám? Myslím si, že my v Česku ještě musíme trošičku s tím ženským elementem se naučit pracovat. Já na tom netrvám, mě vůbec neuráží a vlastně si toho skoro nevšimnu, když použijete tu hlavní ekonom, protože ono těch ekonomek není moc a ono to opravdu zní, když někdo mu řekne, že ekonomka, jako že to je ekonomka z firmy, která má na starosti to účetnictví. Já sice účetnictví svým způsobem mám taky, ale makroekonomické účetnictví. Říká se tomu národní účetnictví. Souhlasím ještě jenom, abych se vyjádřil k ekonomovi nebo ekonomce. Já se snažím přibližovat uh, lidem jako vlastně všech kategorií investování a ono, u investování je ten problém, že to je jako mužská disciplína teďka aktuálně a vy jste teďka druhý host vlastně jako žena Uh, předtím tady byla Ivana Birtová, realitní investorka, čeká nás Anna Píchová, hlavní analytička, akciová Cirusu a ještě další, dalšího, host, dalšího hosta ženu nechci prozrazovat, protože ještě ladíme termín. Ale každopádně, já když se kouknu na svůj YouTube kanál, tak ten poměr žen a mužů je asi 95 ku 5. Jo, je, to, je to, opravdu, je to opravdu... jako tristní, že na to koukají jenom, jenom chlapi a snažím, snažím se to zlepšit. Snažím se to zlepšit, ale měla byste třeba nějakou radu, jak toho to udělat? Mm. Ano, je to těžké zatraktivnit pro ženy, ale jak? Uh, já jako žena musím říct si, že my možná nemáme takový časový luxus uh, jako muži. A to nechci nějak jako uh, hanit nebo uh, něbo tady vyzdvihovat ženy a tlačit je do nějaké protekce ale my ženy jsme uh, velmi tlačený k efektivitě, časové efektivitě. Já říkám, že nejlepší manažerka je uh, maminka od dětí. Proč? No, Protože uh, to, to mateřství vás naučí neuvěřitelně efektivně nakládat s časem. Naučíte se, že sice si jste si naplánoval den do posledního puntíku, je to skvělý, zapadá to do sebe. A to dítě se prostě buď neprobudí, nebo naopak neusne, nebo se probudí v jinou dobu. Já můžu vyprávět mnoho historek, kdy jsem psala skript v době své první mateřské. A když jsem si říkala, super, dneska mám chuť, jako mám i ide, co napíšu do těch skriptů, už jsem to měla vymyšlené, jenom to dát prostě do toho počítače, tak se zrovna prostě syn buď probudil, nebo neusnul, nebo prostě něco se dělo. A vlastně naučí vás to být flexibilní. A často jsem od manažerů a majitelů velkých firm říkala mm, a slyšela, že říkají, No my vlastně chceme mít ty ženy, jako třeba ředitelky finanční, nebo často jsou to HRistky, to znamená mají na starosti lidské zdroje. No protože ta manažerka je sama sobě sekretářkou. Ona nepotřebuje další pracovní služby, ona si umí zorganizovat čas a říká, a oni často ještě organizují i mě, takže tím pádem mi vlastně udělá i tu sekretářku. Vy, vy pod sebou máte tým analytiku, jestli tomu dobře rozumím. Jaký tam máte poměr? Vyzkoušel jsem všechny možnosti, <laughs> ale nejkratší dobu mi vydržel dámský tým. Musím říct, že pamatuju jedno úsloví a to je můj jeden z, můj, z mých matadorů, Pavel Kyselka, který mě vlastně vytáhl z akademie do bankovnictví, do České spořitelny. tehdy. on byl hlavní ekonom České spořitelny v době, kdy uh, mě požádal, nabídl mi uh, tu pozici analytika finančního trhu tehdy v České spořitelně a on říkal, nejlepší poměr v týmu je ku dvěma. To znamená tři muži a dvě ženy. Protože v tom máte prý určitou u mužů iniciativu, aby se snažili a máte tam jenom dvě dámy, takže nedochází tak častým rozbrojům mezi dámami. Takže vyzkoušela jsem si dámský tým a musím říct, že ta energie nebyla, a to říkám z pohledu svého, ideální. A kombinace jsem také měla muži a ženy a to musím říct, že bylo velmi jako dobrý stav, ale poslední dobou, stejně jako vy, máte problém zatraktivnit váš kanál pro ženy. Tak i já, když jsem teďka hledala do svého týmu nového člověka, tak vlastně neměla jsem příliš, řekněme, odpovídajících nabídek uh, na tyto pozice. Musím říct že právě, že mnohdy si lidé pletou ekonomický výzkum opravdu s financemi. Takže jsem dostávala CVčka od dám, které třeba předtím dělali účetnictví nebo se zabývaly marketingem. Že vlastně člověk si uvědomí, že ta povědomost o tom, co ten finanční analytik, hlavní ekonom nebo ekonom nějaké banky dělá, je asi slabší. Takže možná bych jako já přednášející na vysoké škole měla chodit častěji přednášet studentům, co ta práce hlavního ekonoma či ekonomky obnáší. Já si myslím, že tohleto téma by bylo na celý díl podcastu, proto od něj odběhnu. A ještě se vás znovu zeptám, že byste úplně neřekla to, co dělá ten hlavní ekonom Raiffeisen Banky, jenom byste mohla ve zkratce nějak vysvětlit velice jednoduše, co vlastně děláte. Tak hlavní práce je prognózovat. To znamená, my prognozujeme vývoj základních parametrů ekonomiky, co znamená, říkáme, jak asi se bude dařit ekonomice v následujících letech, jak se bude dařit třeba české koruně úrokovým sazbám. A když vyjde nějaká čísla, tak my je interpretujeme. To znamená, říkáme, ano, tohle to se stalo, to, to znamená pro budoucnost toto. A tento výsledek říká o ekonomice, že má tady slabiny, tady silné stránky, je potřeba to tomu zapracovat. A budoucnost je taková. Takže my jsme neúplně nejsme ti, co věští z křišťálové koule, díváme se do budoucna, ale my vlastně na základě nějakých aktuálních dat se snažíme přečíst tu ekonomiku a říct si, v jaké kondici. Takže jsme takový jako kondiční, kondiční analytici té české ekonomiky, nebo obecně ekonomiky jakékoliv. Vysvětlil jste to moc hezky. Já vlastně i na tu kondici a na to, co nás čeká, úrokové sezby, kurz eurokoruny a tak dále, se vás budu ptát. Ale ještě mě zajímá, co se týče přímo vás, protože vás můžu vidět třeba v otázkách Václava Moravce, vy tam ze sebe, že sypete všechny ty čísla, státní rozpočet a tak dále, ale neznáme vás moc jako toho člověka, jako, kdo je zatím, jo, osobně a já jsem si o vás na internetu přečetl, že jste vyhrála cenu Mladý ekonom roku 2001. To je léta, <laughs> no. <A co>, já <laughs> <Jem> to studovala. <laughs> jak to přesně probíhalo, co to, co to je? Uh, to bylo úžasné, mimochodem, myslím, že ročník po mně je také docela známý ekonom jako Mojmír Hampel, bývalý uh, viceguvenér České národní banky, mimochodem spolužák. Uh, je to cena, kdy se vám třeba podaří napsat zajímavou analýzu v době studia, což v mém případě byla bakalářská práce a pak později vlastně i magisterská práce na téma právě měnové politiky a peněžní zásoby. Já nebudu tady do, zabíhat do podrobností. A bylo to asi tak dobré, kvalitní a dohloubky a originální, že jsem za to dostala cenu. Takže myslím si, že to byl začátek mé kariéry, kdy jsem si uvědomila, že ta ekonomie je vlastně můj koníček, baví mě to a mám v tom zároveň silnou stránku. Takže to vlastně mě formulovalo a možná mi to právě otevřelo cestu k tomu stát se tím analytikem a, a ekonomem v té bance. Dobře, vy jste ještě, to, co jsem se u vás teda našel, že jste studovala v Německu a mně vždycky, když se řekne Německo, jako naskočí takový ty kauzy Wirecard, Deutsche Bank. Myslíte si, že jsou Němci finanční diletanti? No já myslím, že jsou trošičku uh, finanční, uh, jak bych to řekla, no, ne uh, negramoti, ale uh, středověk. Já bych to měla nazvat finanční středověk. Moje zkušenost uh, s německým bankovnictvím není bohužel ideální a jak jsem to pak sledovala zvenku, tak asi to byla reflexe reality, protože německý bankovní sektor je velmi roztříštěný. Já když jsem tam v té době studovala, tak já jsem tam studovala na institutu světové ekonomiky a učili nás tam ale paradoxně mezinárodní zahraniční profesoři. Takže já jsem třeba měla přednášku od profesora Boldvina, který učí na švýcarské univerzitě. Nebo jsme tam uh, také měli přednášku od profesora Kleridy, profesora který teď je člen amerického FEDu. Takže já můžu říct, že znám člena amerického FEDu. A vlastně byli lidé ze zahraničí, takže nás tam moc lokálních německých profesorů neučilo, protože to bylo stupeň na úrovni PhD, takže už po magisterském stupni studia. A moje zkušenosti s tím německým bankovním sektorem byla trošičku tristní, protože třeba se mi stalo, že mi nezaplatili trvalý platební příkaz tomu právě institutu, kde jsem i bydlala, kde jsem studovala. Naštěstí ten institut chápal situaci, že to nebyla moje vina a že z fondu Fárek, kde mi přišly peníze, tak prostě nebyl problém, to nebyl problém, že by byl nedostatek prostředku na účtu, ale prostě trvalý platební příkaz nebyl zaktivován. Takže to je moje zkušenost a samozřejmě zkušenost s tím, a to je, podle mě platí do teďka, když přijedete do Německa, tak často s VISA kartou či Master kartou moc, moc neuděláte, protože mnoho obchodů po vás chce tu jejich lokální Master kart nebo ty jejich lokální vydané karty, takže to je velmi zajímavé. Já si dokonce pamatuju, jak jsem byl v Berlíně před pár lety a tam běžela reportáž v televizi, že spousta Němců radši platí hotovo, hotovostí než kartu A bylo to jako ten poměr byl úplně šílený. To bylo to ještě před covidem, tak nevím, jak moc se to zlepšilo. Ale... Finanční opravdu neundrtal. <laughs> je, je to tak. Um, můžu se vás zeptat, co vás baví na vaší práci? Všechno. <laughs> Proto to možná já to dělám tak ráda, tak často. A uh, mám někdy až strach, že mi ta práce uh, pohlcuje. Což si myslím, že člověk si musí na tyhle ty věci dávat opravdu velký pozor. Takže tam za mě je velká práce s energií. Takže musím vždycky dávat pozor, abych nevyčerpala svoji veškerou energii, protože nejsem sama, mám rodinu, takže musím i tu uh, energii nechat na rodinu. Ale ta práce mě právě baví v tom, že jsou tam čísla. A já vlastně z těch čísel, nebo na těch číslech si, nebo v číslech hledám příběh. To znamená, není, že bych se vytvářela, že bych měla příběh a chtěla bych jenom si ho doplnit od čísla. Já se podívám na ta čísla a vlastně ptám se, co mi ta čísla říkají za příběh. Takže já nemám dopředu vymyšlený příběh a nehledám k tomu adekvátní data. Já jdu oddat. A to si myslím, že je rozdíl, mezi přístupem jiných, anebo třeba úplně jiných analytiků, nebo jiných profesí. Já vycházím z čísle, z čísel, to znamená, to je ten akademický přístup. A na základě těch čísel řeknu, ano, mě to říká tenhle příběh. To znamená, vidím čísla o vývoji třeba veřejného rozpočtu, vidím čísla o vývoji veřejného zadlužení a řeknu, ano, tenhle příběh v kontextu historického vývoje jiných zemí, Evropy, Francie, Itálie, Řecka, mi říká, že vlastně tenhle příběh může skončit Tady, to znamená výrazným zadlužením, vysokými náklady na dluh, chudnutím společnosti, zhoršením ekonomické úrovni. A to je to, co dělám já a co mě vlastně baví. Když takhle vidíte do těch čísel, řekněme, že jste určitě líp informovaná než většina obyvatel téhle země, jak se zajišťujete na důchod? Velmi, řekněme, progresivně, to znamená aktivně investuju, zároveň. Mám finanční rezervy, zároveň investuji do takových věcí, jako jsou nemovitosti a myslím si, že se chovám tak, jak to vlastně doporučuju všem, ale samozřejmě v rámci nějakých možností. Takže já mám od toho, řekněme, velmi konzervativního portfolia, to znamená nějaké finanční rezervy na běžném účtu, mám nějaké prostředky na spořícím účtu, mám nějaké prostředky ve fondech a také hraju, protože jsem finanční analytik, takže vlastně chci vědět a chci mít tu, ten palec na tom tepu té ekonomiky, na tom tepu těch akciových trhů, takže mám i nějaké akcie, které si nakupuju přímo sama a zároveň, protože chci vědět, co se děje i v oblasti kryptoměn, tak jsem se zainvestovala i do určitých, ne spíš kryptoměn, ale spíš do blockchainu jako technologií. Solana, myslím, že všichni vědí, o čem mluvím. Máte bitcoin? Bitcoin nemám. Mám solanu a Etherum. Ty Jo, Tak ten bitcoin bys mi možná po natráčení, abych... <laughs> já byste mě voselsoval. <laughs> no, ne, rád, rád, rád. Já si myslím, že, jako, že, že i pro, jako ve vaší pozici, byste bitcoin už měla znát. Jo? že hmm, To z... neznamená, když ho nemám, já se vám že ho neznám. Hmm, to, to je otázka. Já totiž uh -huh. si myslím, že člověk dokavač s ním neplatí, nepoužívá ho trochu, tak ho jako tak úplně, jasně, mm -hmm. můžu si o tom přečíst, co chci, ale myslím si, že říkal to Dominik Stroukal, nejlíp, jak vysvětlíte člověku, jak funguje Bitcoin, tak ať si s tím jde prostě zaplatí do paralelní polis, ať si to vyzkouší tu peněženku. A já si myslím, že je dobrý ho i vlastnit. Hmm. – Ale to je dobrý nápad. Já jsem šla právě do toho, o, vlastně do té solany obzvlášť, protože mě zajímá ta technologie. Hmm. Technologie blockchainu, že já v ní vidím velký potenciál, že mě vlastně baví uh, ta disrupce, ta budoucí disrupce bankovního sektoru. To je mimochodem důvod, proč mi taky banka tam má, že? protože já jsem taky tak jako občas uh, si rejpnu a říkám, jo, jsme hmm. na to ready, jako počítáte s tím, že můžeme být jako třetí strana, jako zprostředkovatel časem třeba vynechání Protože to jsou velké změnové tlaky. Disrupce pro bankovní sektor. A my vlastně lidé, kteří v té bance jsou a mají za úkol se dívat do budoucna, já neříkám, že jsem straték, ale dívám se do budoucna, tak já tak trochu musím vidět, co nás v budoucnu v úvozovkách může ohrozit, posunout a v čem bychom měli být. Proto mě jako zaujala Solana jako taková, jako spíš technologicky, protože je to vlastně technologie, na které, která je poslána blockchainu a která má velký potenciál a na ní jsou hodně postavené právě ty disruptivní síly ty fintechy a to, to mě jako fascinuje. Já, já jsem zase fascinovaný, že se bavím s hlavní ekonomkou Raiffeisen Bank o Solaně. jo. To, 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 je, to je fakt skvělé. <laughs> já já minulý díl, který jsme natáčeli, vlastně před minulý díl, který jsme natáčeli, tak jsem teď měl kicoma z Bitcoinového kanálu, pak jsme tady měli Jakuba jedlinskýho který vyučuje na Vše E dokonce předměty o kryptoměnách. Jo? To jsem vůbec nevěděl, že na Vše E už se celkem dlouho jakože jsou. Kurzy to je skvělý, na krypto. protože je to já taky mám Vše E, kterou jsem sama vystudovala, stále v tom žebříčku, řekněme, konzervativní instituce, kde, kde se učí ta měnová politika za starých časů, fiskální politika, tak jako za starých časů. Takže palec nahoru, to je super. Jo, jako, takhle já určitě nechci vypadat tak nějaký zarputilý propagátor Bitcoinu, ale vy sama to máte z první roku vidíte, co nebo to třeba řídil ten stát, jo, že člověk nemůže mít vždycky ve všechny úplně stoprocentní důvěru, já si myslím, že to říkám ještě hodně, hodně kulantně, a vlastně stát uh, rozhoduje, co se bude dít, uh, nebo Česká národní banka, ale i stát vlastně může hodně ovlivnit to, co se stane s českou měnou. A ten bitcoin mi přijde jako celkem zajímavý heč, je to ta odluka peněz od, od státu. Takže, tým... začneme se bavit o free bankingu. <laughs> To se mi začíná nelíbit. Ne, ne, ta jsem to nemyslel. Ale Rajka, ta si myslím, že byla teďka namočená i v tom skandálu, to jste mě připomněla, Airbank, nevím, jestli jste zaznamenala, že neposílala peníze na kryptoměnový burzy. Když jsem si založil účet v Airbank, chtěl jsem si poslat 50 tisíc korun na nějakou kryptoměnovou burzu, tak jako korespondenční banka Raiffeisen Bank pro Airbank teda, tak vlastně neumožňovala tyhle platby. Máte tomu... Nebylo to naše rozhodnutí. Nebylo to vaše rozhodnutí. Nebylo to naše rozhodnutí, bylo to rozhodnutí skupinového compliance, hmm. že asi uh, velmi dobře víte, že i uh, nejenom náš regulátor, ale i evropský regulátor je velmi konzervativní regulátor. A v okamžiku, kdy vám tam občas jdou pishingové útoky, nejsou tam autorizované některé platby, ne, nejste schopni rozklíčovat, kdo a proč takovouhle částku posílá, tak samozřejmě to regulátor nemá rád a tlačí na regulované subjekty, aby tyhle transakce vlastně buď neměly vůbec ve svých mm -hmm. portfoliích, nebo je měly pod kontrolou. A v situaci, kdy jako banka nemůžete tyhle ty transakce dostat pod kontrolu, tak vám vlastně nezbývá nic jiného. Je to smutné, ale nezbývá nic jiného, když chcete naplnit přání regulátora a vlastně ty transakce zakázat. Já myslím, že tohle je potřeba a myslím, že to je velká budoucnost, aby se i regulátoři naučili fungovat s těmi novými technologiemi. A možná jim to bude trvat ještě delší dobu než nám, bankám, kteří, nebo které ty banky jsou v přímým kontaktu s klienty, kteří už toto poptávají ale ten regulátor není v přímém kontaktu s tím klientem. A často je jako odpojen natolik, že vlastně si ani neuvědomí, že ten trh, ta populace, obzvlášť mladá populace, se posunula už někam jinam. A stále je velmi konzervativní a vyžaduje i v rámci ochrany ochrany proti praní špinavých peněz velmi zásadní kontrolu. Chce vědět, kdo komu platí a proč. A to se věmte. to ten blockchain a to právě ty uh, ty kryptokurenci uh, jsou vlastně postaveny na tom principu, že vlastně nemusíte vědět, kdo, proč a jak. Vy jste to teďka hrozně hezky objasnila, že vlastně v tom Airbank a Raiffeisenbank nebyla úplně, jak bych to řekl, ne, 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 že v tom byli vlastně nevinně, že za to může spíš uh, regulátor. A mě napadlo, ono se vždycky jako u krypta řeší praní špinavých peněz. Teďka byly naposledy taková, myslím, Panama Papers. No, to, už nebo, je starší, nebo, to už jsou různé je, poslední jo, kauzy. Ale většinou, když vidím kauzu praní špinavých peněz, tak tam jako nefiguruje krypto. Mm. No tam... Protože pozor, protože Panama Paper jsou 90. Ne, tak to si pletu, tak teďka mm. ta poslední mm. větší kauza, nevím, co to bylo, ale mím, že jsme se o tom jako bavili a že většinou. Já si myslím, tam... že teprve tyhle ty velké kauzy, mm. a to si myslím, že je otázka budoucnosti, že se začnou začnou odhalovat. Protože uh, ty kryptokaranci, a to není jejich vina. To je prostě její charakteristika. Oni ve svém DNA mají tu charakteristiku, že jsou odvlastněny, to znamená, je tam zajištěna anonymita, nemusí se řešit co a jak a kdo. A to je vlastnost kryptoměny. Ale ta vlastnost kryptoměny zároveň samozřejmě nabízí tomu, kdo chce nebýt viděn, kdo chce, aby nebylo vidět, za co platí a komu platí, tak vlastně pro ně je ta měna s způsobem nejlepší způsob, jak obejít některé věci, které by nechtěl. Používali se předtím 500 eurovky. 500 eurovky byly zakázány a přišla nová technologická disrupce a kryptoměny. A já si myslím, že tohle je velká výzva pro regulátory. Regulátoři se budou muset naučit s těmi kryptoměnami pracovat. Už zkouší, zkouší se samozřejmě jejich vlastní alternativní měny, jejich vlastní uh, kryptoměny centrální, protože oni si uvědomí, že jakmile přestanou mít kontrolu nad velkým tokem peněz, přestanou mít kontrolu nad ekonomikou. A co centrální banka? A teď se vemte stát. Hmm. Stát chce mít kontrolu nad každou korunou, dolarem, eurem, který proteče ekonomikou, protože on většinou ten každý dolar, korunu, euro vždycky trochu nějak zdaní. A jakmile vám začne protíkat nekontrolovanými toky peníze, tak jak budete zdaňovat tu ekonomiku? Já jsem měl pozvat ještě Dominika Strouka, to by byla skvělá diskuze. <laughs> příště, máme nápad <na> <laughs> příště. Ne, ne, to je fakt, to je fakt úplně skvělé, co říkáte. Mě, mě by to hrozně bavilo se vás poslechnout. Takhle tím nechci nějak jako předestírat, co, by si, co se myslí Dominik. Já to popravdě nevím a hrozně by mě zajímalo, abyste se spolu o tom letom pobavili. Já se jenom ještě vrátím k tomu, jak Airbank nemohla nebo nechtěla, nemohla, řekněme, poslat ty peníze na tu kryptoměnovou burzu. Já, jako furt to beru z toho pohledu mě obyčejného člověka. Já jsem chodil, chodím do práce, vydělal jsem si 50 tisíc korun, to jsou moje peníze, mm -hmm. a chci je někam poslat. Ale jsou moje peníze a já je chci někam poslat a já nechci, aby mi někdo říkal, že nemůžu. A přesně to se dělo. A tohle to podle mě řeší krypto, že já můžu ty peníze poslat tam, kam chci. Ano. A vím, že to přináší všechny rizika, že by to bylo na hrozně dlouho, ale eh, popravdě moje vidění světa, nebo to, co já si myslím třeba o krypto, nějakde je ta největší výhoda, že se opravdu nad těma penězma budu rozhodovat já sám a že nerozhoduje nějaká centrální banka nebo nějaká au centrální autorita, která může ty peníze. Trvá ale poškodit, jak se děje třeba v Turecku nebo v jiných zemích. Já jsem pro, ale to je přesně, co vy jste říkal. Vy chcete, ale vy jenom to, že tam je ta vaše vůle, osobní vůle. Vy musíte být také se vědom, že tam máte osobní odpovědnost a osobní riziko. Jo, jo, to je pravda. A to je velmi důležité. Já mám pocit, že my žijeme teď v regulovaném bankovním sektoru. To znamená, vy žijete jako klient, že máte centrální banku, která se postará o to, aby banky a finanční sektor byly stabilizovány. Vy si platíte ze svých daní regula regulátora, instituci, která se o to stará. Pokud vy se rozhodnete, že vystoupíte, a to si myslím, že je strašně důležitá diskuze pro budoucnost. Já se za mě si myslím, že vznikne minimální mezista, kde budeme mít regulovaný sektor, to bude ta. Česká národní banka bude regulovat ty bankovní subjekty, to znamená ty uvozovkách dinosaury, které budou fungovat v tom rámečku. A tam budou spokojeni ti konzervativní mm -hmm. investoři, kteří tam budou mít dozor, budou mít to pojištění vkladu a budou spokojeni. Ale vedle toho trošičku živelně vzniká druhý sektor. A to je ten, řekněme, to volné bankovnictví, liberální sektor, kde jsou volné toky. A vy nesete ale odpovědnost sám za to, kam ty peníze posíláte, komu platíte. Ale pak Musíte si uvědomit, že až se něco stane, někdo vám ty peníze sebere nebo něco se stane technického, tak je to problém a nemůžete jít za centrální bankou, za regulátorem a říct si, hele regulátore, tady mě někdo ošidil, dej mi, já jsem určitě pojištěný, dej mi ty peníze zpátky. Ne. Takže tady to je nutný rozlišit a já myslím, že jenom dva Paralelní systémy vedle sebe. Já s váma naprosto souhlasím. Já si teď přesně myslím, že tohle to vznikne. Uh, myslím si, že na jedné straně ten extrém toho, že zůstane ten za zachovaný ten, ten systém, co teďka máme, že to, že to nenastane. Prostě přijde i ty, ty kryptoměny DeFi, všechny tyto, ty nové věci, které jsou podle mě super. a zase na druhé straně, kde vidím ty lidi, kteří jsou zapálení hodně do krypta a říkají, zaniknou norma, ty klasické peníze a budou, budou, jenom kryptoměny, taky si nemyslím, že to nastane. Myslím si, že bude ta zlatá střední cesta, každý si vybere, co mu bude vyhovovat. A u těch kryptoměn, jasně, pro obyčejného člověka, já když že jsem z banky, vidím, co lidi jsou schopní se svými penězma provést. jako úplně objevil uh, útoky, kterým um, přijde mi e-mail, jo, někdo po mně chce peníze, oni to pošlou. A to je pak... finanční gramotnost. No, no, jasně, jasně. a, jo, a u těch kryptoměn jednou pošlete a už je to prostě pryč, už to nikdy nikdo nevrátí. A já jsem se teďka sám stal dokonce obětí podvodu. E, někdo zakládal falešný Instagramový účty a lákal z lidí peníze. E, tvářil se jako já, jo, nakoupil si followery, takže měl Instagram s desetitisíci tisíci followerama, měl úplně skopírované všechny fotky, všechno a psal, dobrý den, jak se vám daří v investování, si chcete tady můj YouTube kanál a můžete mi poslat peníze, já vám je zhodnotím tohle přes kryptoměny. Takže já s tím mám teďka nějakou zkušenost. Ale to jsou všechno podvody, které nejsou jako systémový, to je prostě jednotlivec a on to může dělat i, z norm i u těch klasických fiat peněz. A my jsme úplně zabředli do krypto debaty. Já jsem čekal, že bude jedna rychlá otázka na bitcoin. To je, takže super. <laughs> ale mně se moc líbí, a vemte si, že máme vždycky tu populaci složenou z lidí, kteří jsou konzervativní, chtějí mít jistotu a chtějí si uvozovká tu jistotu zaplatit. A pak tady budou, řekněme, a nemusí být nutně věkově mladší, starší, ale lidé, kteří jdou klidně do rizika, ale pak si musí uvědomit, že no risk, no fun, ale také, když jdete do rizika, musíte si být vědom, že nesete ty odpovědnost sami. A tohle si myslím, že je pro centrální banku velké téma, jakoukoliv centrální banku. Začít vysvětlovat lidem, že budeme mít tady sektor, který bude pod dohledem a sektor, který nebude pod dohledem. Pojďme od krypta dál. Myslíte si, že jednou skončíte v České národní bance? Proč ne? Já myslím, že by to slušelo. <laughs> já, já si právě taky myslím. A přijdete i tak na rozhovor, i když budete v čem? Samozřejmě, já potřebuju to, zrcadlo. Kromě tatníka, který mi dává to kruté zrcadlo, tak uh, myslím, že Česká národní banka je, je role je velká v komunikaci. A tohle myslím, že jsem i zdůrazňovala, když jsme se teď bavili o riziku velmi vysoké inflace, že teď je velká role centrální banky komunikovat s obyvateli o tom, že pokud věří v to, že inflace je přechodná, že by měla o tom přesvědčit obyvatelstvo, tudíž musí komunikovat. Myslíte si, že Česká národní banka dělá dostatek, co se týče finanční gramotnosti? Snaží se. Já myslím, že některé programy přes například bankovní asociaci byly celkem aktivní. Dokonce pamatuju Michal Skořepa, to byl kdysi poradce právě Mojmíra Hampla, bývalého viceguvernéra, začal s tou finanční gramotností na České národní bance, nebo v době, když pracoval na České národní bance, a má úžasnou knihu. Všem mi doporučen. On napsal knihu na finanční gramotnost. Myslím, že jsou to pohádky z lesa a z kapradí. Píšu a je si. tam, ano, pište si, je tam jedna krásná pohádka o strace, která ukradla kreditní kartu. Ale protože, a teď nevím, komu ji ukradla, nechtěla bych Michalovi upravovat pohádku nějakému zvířátku a on, bohužel hlupáček, si napsal pin na tu kartu. Tak samozřejmě straka tu kartu zneužila. A tohle jsem četla svým dětem v pěti letech. Tak asi víte, kde jsem začala s finanční gramotností u svých dětí. Ale zpátky k tomu, samozřejmě, mohla by Česká národní banka dělat pro to víc. Myslím si, že v současné době, kdy jsme, a hlavně mladá populace, a to vidím u svého 15-letého syna, hodně obklopování informacemi. Teď samozřejmě se diskutuje o investicích nejenom do cryptocurrencies, ale byli to samozřejmě ti mladí investoři, kteří rozhoupali finanční trh. Tak vlastně kolem vás ty informace o investicích lítají a ne všichni se v tom jsou schopni zorientovat. Takže vždycky je potřeba, nebo vždycky je prostor ke zlepšení, to souhlasím. Ale ty začátky si myslím, byly docela i veselé, včetně těchto pohádek. A Česká národní banka, když se podíváte na jejich webové stránky, také musím říct, porovnávám webové stránky jiných centrálních bank, Polska, Maďarska, Evropské centrální banky. Jenom jsem se dívala na Indickou centrální banku, že jsem přednášela ve Škodě auto indickým studentům, tak zjistíte, jak dobře je na tom vlastně naše Česká národní banka. Ale to neříkám, že by to mohlo být ještě lepší. Vy jste tedy zmiňovala vaše děti a vím, že když jsme si volali, tak jste zmiňovala nějakou vtipnou storku s, vaš s vašima dětma a s My Myslíte ty miliardy miliardy? Jo, jo, jo tam šlo super. Tak já řeknu i posluchačům a divákům, aby věděli kon, kontext miliard, protože já jsem byla na mateřské pouze jenom krátkou dobu, asi půl roku, a pak už jsem začala vlastně jak přednášek na vysoké škole, Škoda auto, tak na půl úvazku a tehdy to bylo opravdu radita, že můj šéf, tehdy Pavel Mertlík, který pracoval v Bank jako hlavní ekonom, nevěřil tomu, ale byl překvapený, jsem se opravdu po půl roce z mateřské vrátila nabitá energií a pracovala jsem na půl úvazku dopoledne tak jsem vozila syna do jeslí. A samozřejmě asi, kdo sleduje trochu finanční trhy, tak ví, že státní rozpočet vychází ve dvě hodiny. A tím, že jsem pracovala na půlvazku dopoledne, tak často, když volali nomináři po té, co byl zveřejněn státní rozpočet, tak já většinou seděla už v autě se synem v autosedačce, tomu mohlo být uh, něco kolem roku, a Diskutovala jsem samozřejmě výsledky státního rozpočtu. No a člověk to komen, komentuje minimálně já, Tu komentuju velmi emočně, s emočním zabarvením. Takže jednoho krásného dne, když jsem zrovna komentovala výsledky státního rozpočtu, a to nebyly tak tristní, jako jsou teď, tak přesto ty miliardy, které jsem komentovala, tak se pak zezadu ozvalo z té autoseračky. Miliardy, miliardy, miliardy. Takže první slova mého syna, když to někde vyprávím, jsou miliardy. <laughs> Začali jsme na vysokými čísly. To, to je skvělé. To, to, to je skvělá storka. Moje ségra měla jako první slovo velice zprostý slovo, který tady fakt nemůžu říct. Vypípám. <laughs> to bychom museli hodně vypípat. No. <laughs> a na to konto teďka vlastně dcera možná nás tady teďka slyší, tak se mě ptala maminko, jaký jsem měla já zajímavý slovo. Tak moje dcera byla ten konzervativní typ a tam nic takového extrémního jsme nenašli, takže budu muset asi něco vymyslet jenom kvůli ní. Dobře, vy jste zmiňovala stránky České národní banky, já jsem je sem hodil a teďka, si, teďka jsem tam Vidím tady nějaký čísla. Mohla byste mi jako hlavní ekonomka, já si myslím, že vy jste naprosto fundovaná pro to, abyste mi vysvětlila, co vlastně vidím. E, ono se pořád mluví o těch úrokových sazbách. Tak přesně. E... Vidíte základní úrokovou sazbu hnedka vlevo, 4,5%. No, ale, ale co jsou, proč tam jsou tři sazby? Proč tam není jedna? Co to, co to vlastně mm -hmm, je? Mm -hmm. No tak ta už se předpokládá přece jenom nějaká finanční gramotnost, protože ty ostatní dvě sazby, všimněte si, jedna je vyšší než ta základní reposazba Kterou, která se komunikuje, to znamená, když Česká národní banka uh, změní sazbu, tak se komunikuje, především tady ta základní dvoutýdenní reposazba. Pak tam máte vyšší, to je 5,5%, teď aktuálně, takzvaná lombardní sazba, to je ta sazba trestní. To je jako červená sazba řečeno. To znamená, když banky třeba nemají uloženo, kolik by měly mít uloženo Centrální banky na povinných minimálních rezervách, tak platí 5,5%. To znamená, když si potřebují půjčit od centrální banky a, a jsou nějak ve stresu, nemají dostatek likvidity, tak platí pěkně příplatek 5,5%. Jsou nějaké takové banky, které to musí platit? Dlouho už nebylo využíváno. Takže to je sazba, která se tam říká vlastně. Ale nevyužívá. je teoretická. To jo, znamená, jo. oni vám ty sazby vlastně říkají, nebo určují dolní a horní koridor. To znamená, dolní je ta diskontní, to znamená, to je naopak ta sazba, kde centrální banka dává vlastně při přebytku likvidity, když my obchodní banky u ní ukládáme příliš, tak dostaneme tu diskontní. Dobře, takže když půjdu do Raiffeisen Bank, vložím 100 000 korun na účet, tak Raiffeisen je pošle na účet České národní bance a ona za to dostane 3,5 No, to, to by bylo to nejhorší. To je taková ta jednoduchá cesta. Mm -hmm. Samozřejmě, ano, v současné době, kdy máme takhle jako slušně vysoké úrokové sazby, vlastně my čekáme, že ještě budou na konci března trošičku nahoru, takže vlastně budou pak historicky uh, vysoké. Tak samozřejmě je to uh, s tímto nejjednodušší biznis, nejmenším rizikem uložit uh, uložené prostředky u České národní banky. Jenže vy tam nemůžete uložit všechno. To znamená, i ta uh, komerční banka s malým K ukládá u centrální banky jenom určité množství, protože uh, ty banky jsou tady od toho, aby ty peníze pouštěly do té ekonomiky, aby se ty peníze opravdu otáčely v té ekonomice. Takže vaše peníze spojí s. Ostatními penězmi, mými, souseda, kamaráda. A přijde někdo se slušným životaschopným projektem, tak ty peníze půjčí. A samozřejmě s ohledem na riziko a s ohledem na nějak, nějakou, řekně, délku toho projektu s nějakým úrokem o něco vyšším. A na tom ta banka vydělává. Dobře, takže. 4,5% to je teda jaká sazba ještě? Tak to je trochu složitější, to je sazba, kdy my si mezi sebou vyměňujeme cené papíry Aha. a když vyměňujeme cené papíry, ne ty uh, vklady, tak dostaneme 4,5%. Takže my, když v centrální bance půjčíme vklady, to znamená, půjčíme tedy cené papíry, to znamená, my uh, naopak uh, vlastně uh, ona nám dá peníze, tak 4,5%. Nebo naopak, když centrální banka nám dá ty uh, peníze, ty uh, papíry, my naopak vložíme ty volné prostředky, tak dostaneme také 4,5%. Dobře, a třeba... A proto je to repo tam děláte ty repa, to znamená, jsou to opačné operace. Vždycky vlastně ofiko na 14 dní půjčíte Aha. si cený papír a za 14 dní ta operace skončí, ale to je teoretické. Normální jsou vlastně každodenní pohyby mezi tady těmi účty. Dobře, takže já většinou slyším někde v televizi nebo v rádiu, že se zvedly úrokové sazby, takže se zvedají všechny tři na jednou teda. Většinou ano. všechny tři najednou A jak je možný, že hypotéky? To se odvíjí od jaký sazby? Úplně od jiný, ještě to tady nemáme. no, <laughs> <laughs> že nemůže být ekonomie jednoduchá pro blbce. <laughs> no, musí být pro inteligentní lidi. A proto ta finanční gramotnost není úplně jednoduchá. Mm. A, tak, hypotéky se nám odvíjí od takzvaných tržních sazeb. Tohle to jsou, řekněme, regulované sazby. To jsou ty sazby na začátku. To je od, od těchto základních sazeb se pak odvíjí ty další sazby. Ty jsou závislé na tom nejenom, jak je teď aktuální ta klíčová úroková sazba nebo sazba, ale také, jaký je výhled na ten vývoj úrokové sazby. Takže teď paradoxně, vlastně třeba výnosy z pětiletých státních dluhopisů jsou nižší než výnosy z dvouletých státních dluhopisů. Máme takzvanou inverzní křivku. To znamená, že finanční trhy čekají, že Česká národní banka, my to říkáme šoková terapie, teďka vystoupá s těma úrokovými sazbama hodně vysoko, ale pak za rok, za rok a půl už s nima půjde dolů. Proto vlastně ty další peníze, ten pětiletý výnos, desetiletý výnos, je vlastně níž než ten dvouletý výnos. Takže Teď se vlastně vyplácí spíše kratší fixace u těch hypoték. Každý mi volá na, na, jak má fixovat. Tak já říkám spíš kratší fixace v současné době než delší. Protože vy za rok, za roka půl pravděpodobně, když inflace se nám podaří trochu stlumit, ty úrokové sazby budou o něco nižší. A vy při změně fixace si budete moct sáhnout na o něco nižší úrokovou sazby, tedy levnější hypotéku. Takže vrátím se k otázce. Hypotéky a výnosy neboli úrokové sazby z hypoték se odvíjí od výnosu ze státních dluhopisů většinou 2 až 5 let a čím dále, tak samozřejmě tím další výnosová křivka. A to taky najdu na stránkách České národní banky? Nebo? Musíte trošičku pohledat, tam Aha. je zarážka finanční trhy, záložka nahoře a tam vám najdete statistiku základních úrokových sazeb. Uh, spíše doporučuji samozřejmě uh, kontaktovat banky, to znamená, banky určují konkrétní úrokovou sazbu pro hypotéku, že tam mají marže, uh, jsou nějaké obchodní, uh, řekněme, uh, strategie, takže některá banka vám nabídne nižší, některá vyšší. Takže to máte spíše o to, pokud chcete, tak je dobré si pozbírat třeba aspoň tři nabídky. Můžete poprosit finančního poradce nebo obvolat si banky tři. Opravdu poručuji těch bank víc a říct si, jo, tady tam mi dává tohle za těchto podmínek, ale musíte se těch parametrů, jak to bývá, pohledat víc. Není, nejde jenom o úrokovou sazbu, ne o to, že vám některá banka půjčí jenom na 85% ceny nemovitosti, jiná konce jenom na 65% ceny nemovitosti. To jsou všechno parametry, které si musíte ohlídat, když pak třeba jste pod časovým tlakem, tak některým bankám to trvá déle vyřídit hypotéku, některé banky to umí hmm. rychleji. Takže tady si myslím, že pokud chcete být opravdu zabraný do toho, tak je dobré si uh, požádat to nějaký názor, postoj nějakého finančního poradce, který mám určitě poradí, anebo se obejít ty hypotéční centra dvou, třech bank a udělat si srovnávací analýzu. Když jsem vzal na stránkách České národní banky dolů, tak tam vidím ještě další sazbu. Tam je nějaká CCIP sazba, nevím, jak se to čte. Co to je za sazbu? <laughs> Musela jsem se podívat, protože ano, to je cyklický buffer. To znamená, to je procento, které centra... Pardon, to je procento, které obchodní banky musí udržovat nad rámec svého stávajícího kapitálu. To znamená, je to, já to zkusím vysvětlit vysvět, vysvět, vysvět úplně, mm. úplně jednoduše, Cent, obchodní banky musí držet kapitál. A centrální banka, když vidí, že je ekonomika přeřátá, riskuje, anebo je tady riziko zpomalení ekonomiky, tak chce po bankách, aby měli cyklický polštář. Měli polštář navíc na to, kdyby najednou se ekonomice přestalo dařit, bylo by více nesplácených úvěrů. Tak, aby měla rezervu, kdyby se něco pokazalo, aby mohla v případě uhradit ztráty ze svého kapitálu. Takže je to příplatek ke kapitálu. Dobře, e, pak tam je ta. Velká... lombardní sazba, to není zprostý slovo. Jo, jo. <laughs> já už jsem se od těch, těch sazeb chtěl posunout dál k inflaci, na kterou já tady mám na vás právě jo, tak otázky. Prostřed. Jo, to je ten tachometr. To je ten tachometr. A všimněte a... si ještě uh, třeba před rokem, no, no. ten tachometr byl uh, na trojce max, jo, no. a my jsme zvedli rychlost <laughs> a tachometr už dosahuje sedmičky, protože, uh, a brzo, a myslím si, že na začátku vlastně příštího týdne v pondělí vyjde lednová inflace takže že budeme mít na začátku ledna, budeme mít ten tachometr posunutý k desíce. Dobře, já se vás zeptám úplně jednoduše. Když teďka se kouknu, že inflace 6,6%, můžu vzít peníze, které jsem měl před rokem na účtu, Vezmu to k dnešnímu datu, tak si od toho mám odečíst 6,6 a o tolik jsem přišel, co se týče kupní síly peněz. Jde to takhle jednoduše spočítat. Nezapomeňte na ty úroky, které tam máte. <laughs> <laughs> Jistě vysoký. Kdybych to měl neúročený, dejme tomu, tak jsem ztratil. Dobře, neúročený, uhum. tak ano, minus 6,6, uh, to znamená děleno 1,066. Dobře, <laughs> uh, takhle, uh, k té inflaci. Uh, myslíte si, že je opravdu taková, jaká ji uvádí Česká národní banka? A to je velmi dobrá otázka a velmi složitá otázka, protože velmi dobře víme, že ne. Každý z nás má individuální spotřební koš, každý z nás má tím pádem individuální inflaci. Proč mluvím o tom spotřebitelském koši? Každý z nás prostě má jinou strukturu, nakupuje jiné zboží, využívá jiné služby. Umíte si představit, že vy máte jinou strukturu měsíčních výdajů než třeba vaše babička nebo i vaše rodiče? a můžeme se bavit, jestli jsme z Police nadmetují, nebo z Hronova, nebo z Prahy. A tam už je taky rozdíl. To znamená, i vaši kolegové, spolužáci mají asi jiný spotřební koš a jinou strukturu měsíčních výdajů, než máte vy, pokud bydlíte v Praze a žijete v Praze. Takže to je opravdu rozdíl. A samozřejmě my nemůžeme měřit každého individuální spotřební koš a jeho v jeho, jeho skutečnou inflaci. Takže zase, Máme tady jedno absolutní číslo, které má svoje mínusy ale i pozitiva. Pozitiva je to, že máme číslo, které se vyvíjí nějak v čase, můžeme ho měřit a když to číslo se výrazně vychluje jedním nebo druhým směrem, tak nám, ekonomům, kteří to sledují, říká ano, je tady hodně vysoká inflace jako nyní, anebo po, po globální finanční krizi po roce 2009 to naopak byla velmi nízká inflace. To se to už mimochodem zapomíná, ona taky byla i velmi nízká inflace. Já vím, že se hovořilo jedno dobu i o deflaci, vlastně, že hrozila. Přesně tak, jo. To znamená, my jako často zapomínáme, že teď mluvíme o té inflaci a všichni se jí strašně bojí a my jsme navíc ten konzervativní národ něco jako Němci. My tu inflaci fakt nemáme rádi. Hmm. My jsme, my máme v těch genech toho rašína, který byl dokonce propagátorem i té deflace, to znamená stlačit cenovou hladinu, mít silnou korunu. Ale tehdy to také stálo tu ekonomiku a prohloubilo to ten ekonomický propad. Jo. Ale vrátím se k té inflaci. Mm -hmm. To znamená, ta inflace, i když má svoje pozitiva, negativa, tak je to pořád pro nás nějaký ukazatel, který možná neříká přesně tu úroveň, ale říká nám ten směr toho vývoje. A to je pro mě klíčová veličina. Ale jestli to dobře chápu, to, co mi teďka říkáte, je, že moje osobní inflace může být klidně 15%. To znamená, že jste to pochopil? <laughs> Dvě je, a to, tom a to je moment. velký mluvím. výkon u mě občas. <laughs> Dobře, takže když jsem, dejme tomu... Nejsme u státnic, já vás nevyhodím. <laughs> I když u mě to bylo vždycky pare na pare. jo, <laughs> no. <laughs> ok, já, to je trošku otočený, že? Já vás vlastně tak nějak zkouším. Zkoušíte, a, ano, a, jak, samozřejmě vím, že tohle jako víte, že já že vím, že my, <laughs> uh, my, uh, my absolventi by, uh, uh, Oblasti a oboru ekonomie mi pak teďka v době vlastně covidu a šoku a mých sporů s paní Šlerovou v televizi často psali a říkali, paní Horská, vy jste byla drsná, vy jste nás jako nepustila, když jsme nevěděli, co je to třeba, nevím, strukturální deficit nebo proč a jak roste dluh. Ale my už chápeme, proč to to pro nás chtěla. <laughs> Jo, jo já, takhle, já vás hlavně neskouším, jenom to chci přiblížit, tak jako kdybych se ptal člověk, který to neví, kdo se tak to vysvětlila. <laughs> a podle mě to vysvětlujete fakt hezky. Protože ono teďka jsou takový ty fenomény, že vlastně covid zase změnil to, uh, to měření té inflace ve smyslu toho, že my teďka tu inflaci měříme spíše jako pod, podrážíme, podceňujeme tu inflaci, hmm. že ta skutečná inflace je vyšší. Zatímco když jsme měli ty technologické změny, a měli jsme ty prostě každé, já nechci říct měsíc, ale každý půl roku nový mobil, tak se naopak říkalo, že my vlastně tu inflaci a, a svým způsobem nadceňujeme. Jo? Takže vlastně vidíte, že ono se to i mění s tím cyklem. Je to tak. Já každopádně ještě k té inflaci mám dotaz. Před volubama se hodně mluvilo o tom, že je to Babišova drahota. Může za to ta minulá vláda, za tu vysokou inflaci? A z části ano. To znamená, bavme se o tom, že za cenu ropy nemohou, za vývoj cen energií na světových trzích nemohli a nemohou. Ale uh, jedna věc, která úplně nemůže být jenom Babišova, ale může za to také i uh, ODS, která je v současnosti spolu s další pěti koalici, koalicí u vlády, je zrušení superhrubé mzdy. Protože, uh, to je to, na co jsme. Uh, Mnoho Minimálně mnoho ekonomů upozorňovalo, že zrušení superhrubé mzdy uvolní mnoho prostředků lidem ale s vyššími příjmy a těto lidé nemají potřebu utrácet více a tyto peníze přesně skončily. Jednak na účtech bank my měříme teď, že takzvané nadvklady činily ještě před rokem 160 miliard, jsou 140 miliard. Tyto peníze skončily v nemovitostech, proto jsme měli také dvouciferný růst nemovitostí. Tyto peníze vlastně čekají, aby se utratily, protože já sama teď pořizovala, objednávala auto 12 měsíců do lhuta. Tam končí ty peníze a čekají. To je ta odložená spotřeba. A to způsobilo tlak na růst cen? A nemůžou za to náhodou ty dodavatelské řetězce, že byly vlastně narušené covidem? Kombinace všeho. To znamená, my opravdu tentokrát máme, já bych, tomu, já bych to nazval opravdu tou dokonalou inflační bouří. To si myslím, že to je přesný výklad. Protože zatímco před rokem a půl jsme měli položky, které výrazně rostly a jiné třeba alespoň stagnovaly, tak teď máme inflaci napříč spotřebitelským košem. Opravdu napříč. Zatímco před rokem a půl, pokud jste nebyl kuřák, neholdoval jste alkoholu a nejezdil jste moc autem, jezdil jste hromadnou dopravou, tak vlastně jste měl stabilní cenovou hladinu. Protože ten zbytek spotřebního koše byl celkem šuma plus minus pár procent. V současné době mi ukažte položku spotřebního koše, která klesá. Nenajdete ji tam. Ve svým podstatě ji tam nenajdete. Nebudu mluvit o nějakých sezónních hmm. pohybech, brambor, jablek, to jsou prostě jako výkyvy. Ale teď vy se té inflaci ani nemůžete vyhnout. Vy vlastně nemůžete říct, ok, přestanu kouřit, přestanu holdovat alkoholu, dám si suchý únor, se suchého února jsem to zažila, jsem si dala i březem, pak i, no, duben už moc ne, ale ten skoro dva měsíce jsem dala. Ale teď už to nezamezíte. Teď chcete jít do restaurace, bez alkoholu, bez nápojů, zaplatíte víc. Chcete jít třeba na masáž, připlatíte si. Jedete hromadnou dopravou, připlatíte si. Takže jinými slovy, teď ta inflace je všudy přítomná a je vlastně velmi těžké se jí vyhnout a to, co všechno stojí za tou inflací, já bych tady mohla mluvit půl hodiny, vám vysvětlovat, co všechno. Jsou to dodavatelské, odběratelské řetězce, problém v logistice, zrušení superhrubé mzdy, přehnaná stimulace eh, spotřebitelské poptávky v české ekonomice při vystrasované nabídce, jaká tomu říkám jednoduše. Jsou to ceny energií, jsou to ceny uh, ceny uh, ropy. Uh, je to také problém trhu práce české ekonomice, kdy je nedostatek lidí a samozřejmě mzdy i v situaci, kdy byly firmy zavřené rostly. A tohle všechno prostě je za tou inflací. Takže nemůžeme tvrdit, že si ji dovážíme, ale zároveň nemůžeme tvrdit, že to je jenom v úvozovkách dítě. Dobře, a myslíte si, že Česká národní banka se snaží zvyšováním úrokových sazeb bojovat s inflací? Myslíte si, že to je v jejich silách, že je schopná právě tím zvyšováním skrotit tu inflaci v Čechách? Musí, Ona musí jako v jejich ona, ona, se bude snažit, co, co to jde. Doteďka neměla ale podporu na straně rozpočtu, fiskální politiky, na straně vlády. Protože zatímco Centrální banka už v loni začala utahovat ty kohouty, začala zvyšovat úrokové sazby, už si uvědomila, že ta ekonomika, jako i když prostě máme tady COVID a některé občas zavřené, občas otevřené provozy firem, Tady je odložená spotřeba, která má chuť, lidé mají chuť utrácet. a ona se už tak trochu bála, co se stane poté, až se otevře ekonomika. Přesně stalo se, zdražily se vstupy, služby, všechno. Tak naopak ta rozpočtová politika, jakoby byla v tom spoždění, stále ještě pomáhala té ekonomice, sypala do ní peníze, jak to říkám, opravdu zasypávala z toho vrtulníku, to je ten, ten známý uh, papírový dům, začátek druhého dílu, přesně jak z té helikoptéry. Kdo chce vidět, jak vypadá dropping money? jak si puste uh, papírový dům, druhý díl. Papír, papírový dům? Je... Uh, to je na Netflixu seriál House of Cards. Uh, ne, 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 uh, uh... to je. A teď mi to vypadlo ten anglický název, to, teďka, teďka, jak vykrádají centrální banku. To je velmi zajímavý. Aha, aha. Ha, a Money heist. Jo, money heist, jasně. Jo, money jo. Heist. Já jsem, já jsem Dali těž... jsme to. Dali no, jsme no. to. Money okay. heist. A tam na začátku druhého dílu uh, uh, ti zloději, vemo vlastně ty, co ukradli ty peníze, tak normálně zasypávají z ty helikoptéry, sypou ty peníze na to náměstí. To je přesný mm -hmm. příklad, co se vlastně opticky řečeno dělo v té ekonomice, že jsme zasypávali tu ekonomiku penězi, ale v té době, kdy byla... Uzavřená nabídka, vystresovaná nabídka, nebyly tady čipy, nebylo možnost vytvářet ty auta a uh, vyrábět ty auta, ačkoliv ta poptávka by byla. A výsledkem toho bylo opravdu ten vysoký nárůst cen. A my proto doufáme, že část té inflace odezní. Jakmile se ustanoví zase, vrátí se ty uh, dodavatelské do řetězce, bude dost čipů, bude dost plastů, uh, cena ropy se stabilizuje, ale co tam zůstane, a to si myslím, že se mění to paradigma. Podívejte se na Čínu. Čína už přestala nám dovážet, nebo vy ona vyvážet k nám nízké ceny. Čína už není zdroj nízkých uh, cen spotřebního zboží za každou cenu. I oni zdražují, jim se zdražují uh, zaměstnanci, roste tam cena práce, vstupy tam rostou. Čína přestala vyvážet deflaci a začala vyvážet inflaci. Nám se úplně mění to paradigma globální ekonomiky. Takže když to vrátím České republice. My sice počítáme s tím, že ta inflace i podle České národní banky zpomalí, ale ne, a pravděpodobně ne, na tu úroveň je blízko dvou, neli po dvě Spíše zůstane okolo 3%. procent. Takže vlastně nám tady ta část té inflace zůstane. A to ještě vlastně nevíme, jaký bude mít dopad ta zelená transformace. To znamená dopad té transformace na ceny energií. Souhlasíte s kroky České národní banky, jak bojuje s inflací? Nic se neho i nezbude. Myslím si, že dělá, co může. Za mě ta šoková terapie, jak ji nazývám, to znamená rychlé zvyšování úrokových sazeb a pak pokud se inflace ukrotí, tak zase snižování, sice pozvolné, ale snižování. Je podle mě je to, co Centrální banka vlastně jediné, co může dělat. A vlastně žádat vládu, aby jí pomohla krotit tu spotřebu. Co si myslím, že je důležité si uvědomit, že my jsme otevřená ekonomika, máme volný kurz. A vlastně i ty úrokové sazby mají pomoci. A to mimochodem se jim podařilo na začátku ro roku rozhýbat korunu. Aby i koruna pomáhala centrální bance s krocením inflace. No a pomohlo by nám euro? No v této situaci vlastně ne. V této situaci... V eurozóně ale inflace je nižší než u nás. Tak pozor, ale záleží, jako máte lokální rozpočtovou politiku. Protože vemte si, že byste tu naši rozpočtovou politiku napejstoval, to znamená nakopíroval do toho prostředí nízkých úrokových sazeb, záporných úrokových sazeb Evropské centrální banky. Tak jak se horská jmenují, tak si pište, že růst nemovitosti by nebyl dvouciferný, ale výrazně víc dvouciferný. Takže, to znamená ne 20%, ale 50% třeba. Takže kdybychom měli euro, tak uh, ta situace je ještě horší? Ještě horší, protože vy, a to mluvím o té uh, současné fiskální politice, to znamená, nic jiného neměním. To znamená, stalo by se to, že bychom neměli samostatnou měnovou politiku... Česká národní banka by tady byla jenom ten, kdo by dělal transakce, to znamená, kdo by tady zastupoval Evropskou centrální banku. A před pandemí by vlastně nezvedla úrokové sazby. Vímte si, že my jsme před pandemí zvedali úrokové sazby, když pomalej, než jsme všichni říkali, i teď centrální banka sama říká, ano, my jsme si tu inflaci už tam vypěstovali, my jsme už ji přikrmovali před pandemí, ale Evropská centrální banka ještě ani nezvyšovala úrokové sazby, ani o tom neuvažovala. Oni ani nebyli schopni skončit s kvantitativním uvolňováním. A teď se vemte, že do tohoto prostředí, začnete ty sypat ty peníze z té helikoptery do té ekonomiky, která je zablokovaná, vystresovaná, nemáme dostatek tady čipů vstupů. A najednou lidé, vlastně, co mají dělat s těma penězma, kterým si pouze zhora z té helikoptéry, tak budou kupovat co? Tak auta nejsou, protože nemají čipy, nakupíte nemovitosti a nebudou vám stačit nemovitosti ani Česká České republice a budete ty nemovitosti mm -hmm. kupovat třeba ve Španělsku. jo, <laughs> to, to, je, pravda. Já jsem vždycky koukal, když byly ty stimulus checks že jo, ve Spojených státech, tak to, dokonce i ten jeden Twitterový účet, který ukazoval, jak lidi dávali peníze ze stimulus checks do akcí nebo třeba do bitcoinu. A jeden Twitterový účet právě ukazuje, kolik teďka ten jeden tisícidolarový uh, šek stojí třeba právě v, tom, v té kryptoměně, což bylo celkem zajímavý. Dobře, takže podle vás by nám euro nepomohlo, ale i tak byla byste třeba a pro přijetí eura? To je úplně jiná otázka. Vy jste se mě vlastně ptal na takovou uh, hypotetickou rovinu, jo jo. co jak by bylo, kdyby Česká republika byla už v té době během pandemické krize v eurozóně, měli jsme tu stejnou uh, rozpočtovou politiku, neukázněnou rozpočtovou politiku. Tak za mě Česká republika patří do eurozóny. Je to pro nás uh, přirozený ekonomický i politický partner. Zároveň velmi brzo se nám stane, že nás ty země jižní Evropy, anebo já to říkám spíš Balkánu, to znamená ty země, které jsou řekněme Chorvatsko, Slovensko a podobně, už nás začínají obklopovat ze sporu eurem. A myslím si, že pro nás pak bude otázka vlastně rozhodnutí, zda-li chceme patřit nebo nechceme patřit a chceme mluvit nějaký clean v eurozóně, geograficky být klínem mezi zeměmi, které budou mít euro. A myslím si, že pro nás je přijetí euro ale podmínkou zvládnutí domácích úkolů. Myslím právě i na to, co se v české ekonomice děje, že česká ekonomika potřebuje růst rychleji. Ale my nemůžeme růst rychleji, když tady máme omezení. Nemáme dostatek lidí na trhu práce možná sám víte, že je těžké sehnat technika, kvalitního strah, grafika, nebo někdo do vám bude stříhat ty vaše záznamy. Takže Česká republika potřebuje pracovní sílu a já neříkám, že máme jako nahrazovat pracovní sílu a schánět levnou pracovní sílu. Když se zeptáte IT firm nebo technologicky vyspělých firm, který v žádném případě je nemůžeme obvinit z toho, že dělají levné výrobky a jsou jenom subdodavateli. Dělají vysokou úroveň, nebo vysokou mají, vysokou přidanou hodnotu mají, velké marže jsou, často i světoví lídři v některých oborech, tak nemají lidi. A tohle strašně omezuje nás jako ekonomiku k tomu, abychom rostli rychleji, abychom vytvářeli i zdroje pro ten teď vysnutý státní rozpočet, abychom se vytvářeli zdroje i pro růst životní úrovně, abychom tady zainvestovali do lidí, nejenom do betonu, ale do i digitální infrastruktury, do rozvoje našich lidí a tohle si myslím, že musíme vyřešit, než se budeme vrhat do eurozóny, protože v té eurozóně už jako nebudeme mít tolik jako, jako, prostoru k tomu se přizpůsobovat. To, že máme teď vlastní úrokové sazby, máme vlastní měnu, nám vlastně vytváří prostor, větší prostor, máme větší pole, takové větší hřiště na to hrát ten kvalitní, často při, uh, připodobním to hře fotbalu. Nebaví vás ten fotbal, který je napřímo. Vy chcete tu hru rozehrát do té šířky. A to je přesně, když máme vlastní měnu, vlastní úrokové sazby, tak my tu hru můžeme rozehrát do větší šířky a můžeme lépe ladit tu rovnováhu v té ekonomice. Když nebudeme mít vlastní měnovou politiku, nebudeme mít vlastní měnu, tak když se nám ta ekonomika bude v nějakém okamžiku přehřívat, jako se nám přehřívala loni, tak nebudeme mít ty nástroje. A budeme to muset řešit třeba akutním škrtáním v rozpočtu. Takže my vlastně se zbavíme těch nástrojů, jak bychom mohli tahat za ty nitky, abychom rostli a nějak rovnoměrně. Já jsem, já jsem se vás tady při natáčení ptal, jestli je možné, že třeba budete jednou v České národní bance. A kdybyste v ní byla a my jsme přijali euro, nepřišla byste náhodou o práci? Myslím, že nepřišla, ale asi mě to nebavilo. <laughs> Právě si říkám, co pak se jako děje. A to je s tou konflikt, ale to neznamená, že bych byla proti přijetí eura, pokud by ta ekonomika na to měla, dávalo by to smysl, byla by jasná analýza pozitivních dopadů, což ve své podstatě myslím si, že o to není diskuze. To není o tom, že když člověk je na nějaké pozici, tak musí nutně bojovat proti tomu, co tu pozici ohrožuje. Minimálně takhle já to nemnímám. A disrupce vlastní pozice, to mě přijde docela fany. My jsme mimochodem, když jsme v rámci poradního týmu nebo takového jako externího poradního týmu Koronervu 20, jsme vymýšleli uh, do budoucna nějaké strategie, až, přijde ten, až odejde ten COVID a přijde ta strategie. Tak jedna z těch věcí bylo, že bychom mohli vlastně motivovat státní zaměstnance, že by zrušili vlastní pozici. Že by disruptovali vlastní <laughs> místo. To znamená, že byste řekl, dobře, vy když přijdete s inovativním nápadem, jak tu agendu zrušit, jak ji zredukovat. A vy zredukujete e, nějaké úspory, tak my vám vyplatíme odměnu výše třeba polovičních úspor z ročního platu. Ty jo, to je, těch zredukovaných z pracovních míst. Není to božím uh, motivace? To, to jako Nechcete jako změnit státní zprávu. No prostě namotivujte <laughs> lidi, Aha. aby udělali vlastní disr, uh, disruptivní činnost. Ty jo, to, to je zajímavý. Já se vás teďka zeptám ještě na úplně praktické věci, uh, protože se tady bavíme o hrozně zajímavých tématech, ale pro obyčejného člověka, uh, kam se třeba hne Eurokoruna podle vás? <laughs> jo, to, to, je nejčastěji otázka, kterou dostávám při prezentacích. No, myslím si, že ten začátek roku, jak jsme viděli, velmi řekme, rychlé poslování koruny se minimálně teďka v dohledné době opakovat nebude. Že už nejsme jediní, kteří začínají zvyšovat úrokové sazby. I Polsko, která se relativně zdráhalo, tak začalo docela rychle zvyšovat úrokové sazby. Mimochodem Maďarsko, no se o tom málo mluví, ale Maďarsko nás loni na jaře předstihlo o jeden den, takže to vypadalo, že budeme my ti první, kteří začnou zvyšovat úrokové sazby. Nakonec to bylo Maďarsko a Maďarsko dokonce teď už je výš, než jsme my. Takže kdo kritizuje Českou národní banku, tak ať se podívá do okolních zemí a uh, máme přichystán minimálně na konci března uh, další zvyšování úrokových sazeb Americkou centrální bankou. Dokonce se uh, počítá, že to zvýšení bude o dva, dva kroky, to znamená o půl procentního bodu. Začalo se dokonce mluvit o tom, že i konečně se rozhodne Evropská centrální banka rozhoupe se ke zvyšování úrokových sazeb už letos. Já říkám už letos, hmm. protože ještě před půl rokem většina finančních trhů věřila, že to bude v roce 2023, takže ten posun tam je. A to bude ale omezovat prostor pro posilování koruny. Takže za mě, já si dokonce myslím, že můžeme mít tady krátkodobě nějaké uh, slabší oslabení koruny, ne nějak výrazné, ale tím, jak uh, začne zase se zvedat sazby ve světě, tak ta výhoda pro českou korunu už nebude taková. A navíc uh, pořád tady máme ten efekt překoupenosti české koruny z době intervencí, jinými slovy, velké investiční domy. Které investovali v době kurzového závazku do české koruny, nakupovali koruny ve velkém, tak oni často mají právě zase od regulátora nebo sami z vlastní disciplíny nastavené limity. A oni vlastně už moc těch víc korun koupit nemohou, protože mají plné limity. A i když ta koruna je pořád zajímavě úročená, tak zvyšování úrokových sazeb americkou centrální banku je prostě atraktivnější. No. Dobře, takže pokud teďka chci nakupovat eura, tak je celkem dobrá doba. Myslím, že ano. Dobře. Ještě mám další otázku, kam si myslíte, že půjde cena nemovitostí, protože to tady řeším fakt jako denně, já sám jsem investorem do nemovitostí, chtěl bych si koupit další, když, třeba, když samozřejmě výnos na nemovitosti už na nemovitostech už není tak zajímavý. Jaký je váš výhled? Počítám s tím, že ceny nemovitostí budou dále růst, ale pomalejším tempem. Já vlastně nevidím důvod, proč by, a teď mluvím o celkovém čísle, měly ceny nemovitostí klesat. My tady nemáme žádnou krizi. Navíc COVID nebyla krize. COVID byl typický šok. Často se mi taky stane, že se přeřeknu a řeknu krize, ale to, to je moje chyba, to přiznávám. Ale COVID byl opravdu šok. Když se podíváte na to, jak fungovaly. Ekonomiky, jak fungovala čísla, tak to bylo přesně to to hluboké V, co se zaseklo dolů a zase raketově se to odrazilo od té trampolíny nahoru. To je typický šok, to není krize. A vlastně v té krizi většina věcí nefunguje. Tady vlastně nebýt uzavírání, otvírání ekonomiky, tak ty kanály ekonomické normálně fungovaly. Takže si myslím, že není důvod čekat. Absolutní poklesce nemovitostí, navíc pořád tady máme nedostatečnou uh, nabídku, to znamená, není dostatek bytů, nestaví se dostatek bytů. A za mě, co je velmi zajímavé, uh, uh, bavíme se čím dál tím víc o trhu nájemního bydlení, což může být možná uh, prostor, kam se také i investorské peníze mohou vrhnout. A myslím si, že některé lokality, velká města, můžou být velmi zajímavá a případě nákupu nemovitostí sám na sebe, tak uh, asi bych opustila velká města, velká krajská města a dívala se na nějaká atraktivní, spíš menší města, která mají nádhernou lokalitu. Uh, ono totiž podle mého názoru to, co se z covidu v tom pozitivním odneseme, je i to, že budeme třeba chtět bydlet část třeba pracovního týdne někde za Prahou nebo mimo velké město, že se daleko víc rozšíří uh, práce z domova, že i instituce, banky typicky, které byly strašně konzervativní a chtěly ty zaměstnance mít v té kanceláři, tak uh, už se učí pracovat s tím home s tím, že lidé nemusí nutně být celý týden v kanceláři, ale vlastně odvádí často i kvalitnější práci, protože jsou vyrelaxovaný, mají vlastně i víc času, tak odvádí z toho home officeu. A když už jste na home officeu, tak chcete mít krásné prostředí, dívat se třeba od pracovního stolu na les. Chcete mít nějaký krásný výhled, nechcete slyšet tramvaj, každý chvíli cinkání, když děláte pak nějaké rozhovory, tak nechcete, aby vám tam byla slyšet, že někdo venku pod, pod oknem a na chodníku se hádá. Takže si myslím, že ta kvalita života se změní a že vlastně ta poptávka po těch nemovitostech i mimo nějaké, nějaké, velk, nějaké velké aglomerace poroste. Ale za mě je to pořád o tom, že tady máme tu nerovnováhu a Nevím, jak dlouho bude trvat, než se nám ta nerovnováha podaří nastavit, že dalším úkolem samozřejmě nové vlády bude začít řešit ten akutní nedostatek i nájemního bydlení České republice, protože ten tady je trvalý a tím, jak domácnosti mají čím dál, tím větší problém dosáhnout na vlastní bydlení, tak vlastně ta poptávka po tom nájemním bydlení bude jako výrazně, výrazně růst. Takže tohle si myslím, že je možná nová oblast, do které já bych teďka také se začala i sama investorsky začala víc dívat. Dobře, takže kdybych to měl opravdu schrnout, tak vy byste spíš můžu říct doporučovala? Na vašem Já případě? Myslím, Můžu. že můžu... no ano, a pak tady musíme změnit ten dlouhý disclaimer, je, je disclaimer že jakékoliv disclaimer máme. dlouhé cokoliv tady říkám, tak nemůže uh, být doporučení. Dobře, ne, tak dobře, řekneme, že váš názor, mm -hmm. není to, do, to doporučení, z ní fixovat, pokud uvažuji o nákupu nemovitosti, tak spíš fixovat na kratší dobu, protože nás čekají nejspíše nižší úrokové sazby v budoucnu a ceny nemovitostí by neměly nějak výrazně klesat, protože k tomu není důvod. Ano, to říká Helena Horská. <laughs> Skvělý. Vy, vy k tomu totiž dáte tu krásnou omáčku, ale já vždycky se snažím jako vypíchnout tu jednoduchou zprávu. Měla schrnutí, jo? <laughs> jo, tomu se říká balit points, manažerské shrnutí. <laughs> Skvělý. Um, mě by ještě zajímal váš názor na legalizaci konopí. Myslíte si, že by to přineslo nějakou zajímavou částku do státní kasy? Myslím, že určitou částku by to přineslo. Nevím, jestli zrovna 4 miliardy, které odhadovali piráti se svým návrhem na právě zlegalizování marihuany a jeho následného zdanění ale myslím si, že já sama teda trochu bojuje s exémem, uh, bych uh, právě tu léčebnou kosmetiku využila. A je otázka toho, té rovnováhy mezi dopady toho, že bude k dispozici nějaká takováhle, a tomu budu říkat, omamná látka, a uh, náklady s tím, jak uregulovat ten. Trh. To znamená, aby nebylo zneužíváno. Uh, to konopí k jiným účelům, než bychom chtěli, jak ten trh nastavit tak, aby byl ku prospěchu společnosti a ne k její neprospěchu. Protože to, co je další aktivita, o které vy možná ještě ani nevíte, nebo já to moc uh, nikde neprezentuji, uh, pracuji také vlastně pro jednu aktivitu, uh, je to kabinet ministra zdraví, a naším cílem je prodloužit kvalitu života České republice minimálně o 3 až 5 let za nějakou dobu. Jinými slovy, my chceme, aby délka našeho života v kvalitě jo, jo. se prodloužila. To znamená, my žijeme dlouho, ale od 50 na základě léku a prášku, a to my nechceme. A tam já se vrátím k té pointě. Ono totiž se ukazuje, že my jednak strašně zaostáváme v prevenci, takže některé uh, věci máme preventivně, nebo preventivní programy jsou kvalitní, třeba u rakoviny se hodně zlepšily ale v některých oblastech strašně zaostáváme. A ta jedna oblast, a tam, tam se vracím k té marihuaně, je právě uh, návykovost a návykové látky ve velmi mladém věku u Čechů. Češi mají, velmi brzo se setkávají s uh, cigaretami, tedy s tabákem, velmi brzo se potkávají s alkoholem. A otázka samozřejmě, a to mě hnedka vystane jako matky, je samozřejmě, jsou i samozřejmě návykové látky. A za mě je velmi důležité tuhle věc vnímat právě i tady v té souvislosti, že my evidentně jako národ máme tendenci začít tady s tím testováním těch návykových látek velmi brzo a má to i ty negativní uh, konotace. Ale marihuana, já ji vnímám a to především vnímám jako léčebný přípravek. A teď na to už přeci musí existovat čísla, že nebudeme první země, která by legalizovala konopí. A myslíte si, že v těch zemích, které už třeba k tomuhle sáhly, takže se to vyplatilo, že to nepřináší více problémů než užitku? Já znám samozřejmě takové ty známé uh, případy Dánsko a podobně, ale uh, já si právě říkám, nakolik my jsme v úzovkách disciplinovaní, nakolik jsme ochotní dodržovat stanovené regule a nakolik my bychom se snažili ty regule obcházet. A jestli tím, jak máme i tendenci začínat s kouřením dříve, i s tím alkoholem dříve, jestli ta naše nátura trošičku takové to vyburcování se, užít si to v mládí, nás pak nepovede tomu, že, bychom, že by u nás převažovalo uh, to negativní nad tím pozitivním. Když mě přijde, když já už teď, když si budu chtít koupit jako jointa nebo nějakou trávu někam, takže můžu jako i bez toho, aniž by to bylo legální. Jo. Jako, že, že, takhle, změní se to o tolik, když se to zlegalizuje. A to je tak, můj opravdu laický pohled. A to, je, pohled, jo. A to je právě ono. To znamená, vy uh, máte, řekněme, nějak jako vlastní regulaci a jste schopen si to u vozovkách ukočírovat, tu spotřebu. A máte disciplínu. A já se ptám, nakolik by to ta společnost byla uh, schopná akceptovat při nějaké větší spotřebě, nakolik bychom byli uh, schopní uh, umět vlastně využívat těch nabídek, které jsou na tom trhu, to znamená jít si to koupit do, řekněme, speciálního obchodu, anebo jestli bychom zůstali u toho černého trhu, a jestli by to, že z toho budou se platit nějaké daně a pak by byly věnovány na tu prevenci, na vlastně i tu edukaci, jak vlastně využívat takové věci, jestli by to nebylo obcházeno. Já jako matka uh, malých dětí jako jsem velmi opatrná, možná to, to, to vychází z mého postavení. Ale neříkám tomu vlastně ne. Protože já vím sama, že to, co se zbytečně, a to dě, ty děti vás to naučí, to, co se zbytečně zakazuje, nikam nevede. Často je totiž nejlepší výchova dětí mě to naučila, ať to ty děti zkusí, ať tím je špatně a oni se to příště nedají. Ale říkám si, jestli ale se nemůže stát, že to, že to zkusí, tak vlastně řeknou, no tak mám to zase tak špatný, není, tak budeme v tom pokračovat. Že za mě uh, diskutuju vlastně, nebo já sama ve své hlavě uvažuji, jsme jako společnost na to dostatečně už vyzrálí, aby jsme se zasloužili tuhle tu svobodu a šli jsme do té svobody. A nebo, a to, to jsem taky četla právě různé analýzy, nakolik uh, to svým způsobem naopak podpoří rozvoj černého trhu, protože lidé nebudou chtět platit třeba ty daně. Protože vlastně, pokud se bavíme o nějakých dodatečných zdrojích pro rozpočet, tak za mě laický pohled, pokud by to mělo, jak peráti namrhovali, přinést 4 miliardy, to znamená, že o ty 4 miliardy ty výdaje budou vyšší. Jimi slovy, to znamená ta cena, toho zdroje, té látky, konopí, bude vyšší. Nebudeme právě proto zase unikat z toho oficiálního trhu do toho černého trhu? Ekonomický dotaz. To je otázka, ale já jsem si teďka představoval budoucnost, že spolu budeme natáčet třeba další díl, kdy přijde Helena Horská České národní banky. Už bude lega legální konopí a že si tady spolu dáme jako špeka, jo, ale... nedáme, nedáme. Nedáme i ani za 20 let. A víte proč? my tomu nebudete věřit. Mm -hmm. Ale já jsem nikdy, mm -hmm. v fakt v životě nikdy, neměla cigaretu v puse. A víte proč? Že moje maminka mi kouřila v autě. A ne, nepřeju vám vidět, co se vždycky cestou, my jsme jezdili vždycky jednou za rok do Brna na výstaviště na veletrh, to byla velká slava, nazbírali jsme tam ty úžasný, krásný uh, propagační materiály. Byla to hrozná pro mě cesta. A to mě tolik odradilo, že já jsem to nikdy, nikdy nemyskoušela. Ano, alkohol ve správné míře Nemám problém, nemám problém se suchým únorem, březnem, dubnem, klidně dám dva a půl měsíce, ale ráda si dám často při práci i tu skleničku vína, anebo já jsem spíš pivař, protože jsem spíš, jak jsem chodila s partou gymnazistů, tak místo na obě jsme chodili do hospody a tam to víno se moc nepilo, takže pivo. Ale... Cigareta je něco, co si opravdu ani za 20 let spolu nedáme. Ani toho John tane. Dobře, mám na vás ještě otázku. Co se týče vašeho oblečení, my tam pak dáme asi divákům na YouTube fotku. Mám si to brát osobně? Ne, V žádném případě. A jste s tím někdy do televize? A právě protože s tím nemohu do televize, tak jsem si to vzala speciálně na váš podcast a na váš kanál, protože si myslím, že to odpovídá i tomu prostředí. Já si myslím, že je důležité, a to učím i své děti že i to oblečení uh, je důležité a vy vlastně tím něco signalizujete, buď uh, velkou serióznost, to znamená to, že stoupíte do televizního studia jste v konzervativním médii, médiu, které má nějaké standardy, tak asi nepodu s každým oblečením, ale zase médium, které je naopak free, snaží se nalákat mladé lidi, má být atraktivní, tak je i oblečení tomu musí být přizpůsobeno. Takže já mám takovou úžasnou návrhářku, jestli jsme můžu dělat reklamu, tak jak si tak si prodáme, aby, abych vám zvedla tu poslechovost a sledovanost udám, tak navrhuju, běžte se někde podívat, je to na nábřeží, blízko, blízko Mánesu, malinký obchodek, jak se taxi a tam je úžasná paní, Náma, která umí dělat krásné modely a právě i vtipné modely. Takže moje, moje i zážitky s mým oblečením jsou velmi zajímavé. Na posadě jsme měli uh, takovou akci, ekonomickou akci, takzvaný Český Davos, kostelce nad Odlicí u pana knížete Kinského. Tak moje oblečení opět zbudilo pozornost, protože na šatek se měla The Future Is... A pana Kinského strašně zajímalo, co je dál. A já vám to <laughs> prozradím. The future is now. <laughs> uh, super. Oblečení Umíte určitě vybírat skvěle, stejně jako vysvětlovat všechny ekonomické zákonitosti. Já ještě tady přečtu jeden status, který jsem četl na Facebooku od Jakuba Horáka, nevím, jestli ho znáte, je to takový ten marketér, celkem, celkem známý. <hým> uh, a to mě, mě by zajímal celkem váš názor na tohle, protože. Já, než jsem to dneska četl, jsem si říkal, že to je přesně otázka, na kterou bych se vás rád zeptal. No dlouhá, to teďka. Já to číst, přečtu čo? a bude to poslední věc, kterou dneska budeme řešit. Včera tu jeden kamarád otevřel téma ohledně levice a pravice. Já tomu musím, Já se tomu musím jen smát. My jsme jako ta jako země v situaci, kdy máme nejmenší nezaměstnanost v Evropě, během lockdownu tu neskrachovalo ani divadlo na jezerce, čímž chci říct nikdo. Protože Mastná Alena rozdala půl bilionu na podporách úplně každému. A do toho vláda s pravicovým premiérem oznamuje jako vítězství, že další dluh bude pouze 280 miliard a ne 377, jak chtělo ano. Kdy tedy bychom měli udělat vyrovnaný rozpočet, když ne teď, až bude hůř? No a až bude hůř, to se jistě bude dělat parádně. Jistě potřebujeme dálnice, učitelé potřebují, všichni potřebují. Na tomhle se shodne každý. Ale kdo z těch lidí, co nerozumí ekonomice, jako třeba moje máma, rozumí tomu, že ta desetiprocentní inflace je prostě následek toho rozdávání? Říkal jsem jí nedávno, mámo, máš milion, který jsi našetřila, ale ty peníze budou ztrácet hodnotu. Nechci 200 tisíc a dej je ke kamarádovi, které za to, na, který za to nakupuje zemědělskou půdu. Samozřejmě, že ta hrůza v očích, že chci někam zašant, zašantročit peníze a potom každý měsíc vidí, o stojí víc vajíčka, vajíčka, elektřina, všechno, ale nespojuje si to. Opravdová pravice znamená vyrovnaný rozpočet, jinak jsou to jen různé druhy levice, co k tomu říct víc. Velmi zajímavý popis příběhu. Vlastně s velkou částí já bych souhlasila, ale zároveň já měla jednu výměnu názoru také na Twitteru téma levice pravice, což už minimálně s tom ekonomickém prostředí už se moc nepoužívá ve smyslu levicově a pravicově ekonom, ale to, to, už je pak zase, to, už, je zase, to už zase na další podcast. Ale já se tady tomu vrátím. Souhlasím s tím, a my jsme to vlastně probírali, že ta inflace byla způsobená minimálně z části také tím hospodařením, nebo spíš řeknu nehospodařením státu s veřejnými prostředky. A s to, že jsme vlastně nebyli ochotní přijmout i to selhání. Vůbec jako národ asi máme problém jako Přijmout to selhání, protože říkáme, nemůže tady nikdo selhat, nemůže nikdo zkrachovat, je to špatné. Ale já bych trochu oponovala s tím návrhem mít tady hnedka černé číslo, to znamená vyrovnaný rozpočet. Uh, tady uh, to říkal vlastně ten Kuba, to píše správně ve smyslu, ano, pravicová strana by měla chtít vyrovnaný rozpočet. Ale problém je, pokud bychom z těch 420 miliard chtěli, řekněme, sakum prás, prstu, vyrovnaný rozpočet, znamená to, že my těch 420 miliard musíme někde najít kde je najdeme, tak byl teďka ukázka toho, jak vůbec dostat z těch 420 na, řekněme, těch 280, nebyl to vůbec lehký úkol a ještě nemáme vůbec úkol za sebou. Znamená, tady by to znamenalo zvýšit daně, což by se určitě Kubovi nelíbilo, pokud je pravicově zaměřená, zaměřený občan. A pokud to chceme dát ve výdajích, tak vy tady v té situaci už byste musel škrtat v důchodech. Babička, jeho maminka by se určitě vozvala, protože se jí zdražilo vajíčka. Museli byste zásným způsobem, například, zrušit slovy na jízdném. To jsou obrovské dardy, které by právě to, co chci říct, způsobily tu recesi. To znamená, to, co tady Kuba říká, čekáme na co, až ta ekonomika, až se té ekonomice bude dařit špatně. Ne, my jenom nechceme způsobit tím radikálním řezem do toho rozpočtu tu recesi, tu, tu, to prudké zabrždění. To je jako v autě. My víte, že jedete rychle. My jsme ten dluh rozjeli strašně rychle. Ale když šlápnete na tu brzdu, tak vy z toho auta vyletíte. My tohle nechceme. My nechceme, aby nám populace, pasažéři, voliči z toho auta vyletěli. My musíme začít brzdit. A musíme to brždění opravdu pečlivě ladit, aby my jsme tu ekonomiku úplně nezabili. A zároveň potřebujeme čas udělat ty zásadní reformy, že ty jenom reformama se dostaneme časem k tomu černému číslu. My musíme totiž změnit zákony, protože ze zákona je už skoro dáno, když přidám kvazimandatorní výdaje, tak je to 85% rozpočtu. Takže z těch 1900 miliard korun vám vlastně zbyde zhruba těch 400 miliard korun na to osekání bez změny zákonů. Ale dostat se níž potřebujete změnit systém duchodového pojištění, změnit zdravotní systém, změnit všechny povinné ze zákona dané dávky, snížit platy zaměstnanců, zredukovat agendy státu, zredukovat stát, zrušit některé instituce státu. A to nemůžete udělat během měsíce dvou. To znamená, naše vláda teprve bude stát před tím nejtěžším úkolem. Teď ten rozpočný letošek. Uhozovkách, to byla hračka. To se jenom tak nějak ošolíchalo, někde se to pozbíralo. Ale ten zásadní úkol, jak dostat ty rozpočty zpátky z toho nabujelého státu do toho úzkého, bude stát teďka před vládou. A já souhlasím, já tuhle tu diskuzi vedu doma s rodiči, často vyostřenou. Protože předchozí vláda, minimálně dvě, žili v takové, nebo snažili se vytvářet v lidech pocit, že mají nárok. Nárok na důchod, nárok na slušný život, nárok na příspěvek. Zdravotnictví zadarmo. <laughs> zdravotnictví zadarmo. Hlavně nemluvte o připojištění ve zdravotnictví. To je privatizace zdravotnictví. Jo. Takže nároková společnost. A teď najednou jim někdo říká, že nárok nemají protože na to rozpočet nemá. A ti lidé, jak to, že najednou nemají nárok, jako co se tady děje, teď se všem daří dobře. A tohle to bude jako i těžké, i politicky možná tam budou padat oběti. Bude to velmi náročné. My musíme vlastně změnit tu nárokovou společnost. A já třeba to snažím vysvětlit i rodičům. říkám, rodiče, prostě jako nárok nemáte, když Teď rostou ceny energie, vám klidně ze svého platu něco dám, ale nečekejte, že stát zase přijde a bude vám tady sypat ty peníze z té helikoptéry. Takže nějaké jako vnitro rodinné přerozdělování prostě zase možná začne fungovat v rodinách. Ale jenom ti chci říct, že jako jít z těch 420 na tu černou nulu by byla sebevražda. To je opravdu, to je, když jedete po dálnici 180 a šlápnete na brzdu a chcete černou nulu. My se ještě teďka dostaneme k otázkám z mého patronu, kde najdete všechen bonusový obsah, a, takže jdeme na to. Jdeme na to. Já jsem si tohoto natáčení fakt úplně neskutečně užil. No já taky strašně. Hro, hro, Hrozně mě to bavilo, jste jako fakt obrovský profík a moc díky, že jste přišla. Mě to strašně bavilo a necítím se jako profík, ale bylo to prima povídání u sklenky vody a velmi dobré kávy. Moc děkuji za pozvání. Taky děkujem.